Následující rozhovor mohl vzniknout jen díky našim předplatitelům. Staňte se členy našeho kmene i vy. Jděte na www.dvtv.cz a získejte videa v plné délce, podcasty, elektronický časopis a řadu dalších bonusů. Děkujeme. Je jí teprve 12 let, ale už má na svém kontě několik ocenění z Bruselu, Bernu či Říma. Hraje s filharmonií, vystupuje v Národním divadle a hrála třeba na Smetanově Litomyšli, Dvořákově Praze či na švýcarském hudebním festivalu Art Dialog. Klára Gibišová přijala pozvání DVTV. Dobrý den. Dobrý den. Klárko, já mám první otázku, můžeme si tykat? Ano, určitě. Vzájemně? Mm-hmm. Výborně. Tak teď se podíváme na ukázku. Bez okolku se přiznám, že tě vnímám jako zázračné dítě. Jsi zázračným dítětem? No, tak já sama sebe, že jo, moc nechválím, ale asi ano a hlavně hrozně ráda hraju na klavír, takže... Já se na to ptám i z toho důvodu, že tvoji rodiče vlastně na žádný hudební nástroj nehrají, tvoje sestry už se hudbě taky nevěnují. Přemýšlela jsi někdy nad tím, kolik se, nebo kde se v tobě vzalo tolik talentu? Přiznám se, že jako tímhle jsem se moc nezaobírala, ale moje starší sestry dělali nějaký jakoby rodokmen a v tom zjistili, že nějaký můj pradědeček byl ředitelem nějaké základní umělecké školy. Takže tam by se to mohlo zrodit eventuálně. Asi mohlo, no. Pojďme se teď podívat na tvoje úplně první vystoupení, které ještě asi nebylo před publikem. Myslíš, že bychom rozeznali tvůj talent už tehdy? Nejsem si moc jistá, ale vlastně je to možný, protože tuhle písničku jsem se naučila díky tomu, že jsem to vlastně někde slyšela a potom jsem se jenom stoupla ke klávesám a tam jsem si to začala přehrávat. Kolik ti tehdy bylo let? Asi 3 roky, necelý, možná 2. A pamatuješ si, za jak dlouho se tu písničku naučila, nebo to opravdu bylo jenom, že si přišla, zahrála a najednou všichni byli pav, protože si říkali, ježišmarja, když jsme s ní u toho klavíru nestáli, nebo u těch kláves. Já se to vůbec nepamatuju. To bychom se museli zeptat maminky asi. Tvoje starší sestry, když už jsem je zmínila, hrály na klarinet. V minulosti jsem viděla i video, jak si je jako 2letá holčička doprovázela na flétnu. Flétna ale pro tebe nebyla to pravé ořechové? No, ona to bylo super, ale nešlo mi to. A mnohem víc mě bavil klavír. Jak se pozná, že ti něco nešlo? Mně se tomu totiž nechce moc věřit, když vidím, jak po klaviatuře lítají tvoje prsty. No tak, ono mě to hlavně moc nebavilo. Na tu flétnu. A hlavně jsem byla malá a moc jsem z toho ještě neměla rozum. A chtěla jsem prostě hrát. A moje starší sestry, že jo, na něco hrály. A tak já jsem se rozhodla, že bych to chtěla zkusit taky. A líbil se mi zrovna klavír. A co bicí? Protože já jsem se dočetla, že jsi si vyzkoušela na svém prvním příměstském táboře. To byla jenom taková chvilková záležitost, ty tě nechytli. Bicí úplně zbožňuju, to jo. Ale klavír je pro mě mnohem lepší, ale na bicí hraju taky hrozně ráda. Ještě teď? Ano, pořád. A právě, že jsem na tom hudebním táboře příměstském byla už 2krát a chtěla bych jet znovu. A hlavně jsem se tam našla hrozně moc nových kamarádů. Čím jsi tě tedy klavír tak získal? Jakže jsi mu tak propadla? No, já už si to moc nepamatuju, ale asi se mi líbil hodně ten tón. A vůbec vypadá to krásně, ten nástroj. Nevím přesně úplně, kolik let uběhlo od tohoto vystoupení k následujícímu videu, ale od toho úplně prvního tuším, že to bylo 8 let. Pojďme se na něj podívat.
Tohle jsou záběry z mezinárodní online soutěže SE Aphrodite Voice. Sporci z celého světa, ty se stala absolutní vítězkou v kategorii piano pod 15 let. Je tohle ocenění pro tebe něčím výjimečné? Nebo vzhledem k tomu, že už si těch ocenění se sbírala tolik, tak si vlastně řekneš, je to moc hezký pocit, ale vlastně už takový normální, takový běžný. No, tak ono tím, že ta soutěž byla online, tak já jsem, že ho neměla takovej adrenalin. A což bylo vlastně, v něčem je to dobře, ale v něčem špatně. Protože ty nahrávky nebejvají vždycky tolik kvalitní. Tím, že nejsem tolik jakoby vystresovaná, tak nemám vlastně něco, co by mě jako drželo při tom, abych se tolik snažila, že jo. I tak se pořád hodně snažím a bojím se, ale není to tolik jako na soutěži. Na té soutěži se teda bojím někdy až moc, což taky není dobrý, ale na té soutěži je to asi lepší. Ale zase jako ten koncert jako online soutěže nejsou takovej stres. No. Kolik těch variant si natočila, aby ses byla jistá tím, že ze sebe vyprodukuješ úplně to nejlepší, co v tobě je? Jako na kolik pokusů jsem to točila? Nebo jestli ti stačil jenom jeden? No, myslím, že zrovna tohle video jsem musela jít do tohle totiž točeno v sále mojí hudební školy. A jako trvalo mi to trošku dlouho, no. To možná bude tím adrenalinem. No, ono se mi to právě že nejdřív nedařilo. Já jsem se, mně se furt nedařilo se dostat do toho, aby se mi to prostě povedlo. Ale nakonec se mi to povedlo. A to si uznala ty sama, že s tím nejseš spokojená, nebo si tam měla svoji paní učitelku na klavír a ta ti říkala, ještě to umíš líp, slyšela jsem to od tebe zahrát líp? Natáčím to vždycky s paní učitelkou a za první mě se to moc nezdálo a hlavně jsem se necítila jako sama sebou, že jo. Nedařilo se mi to moc. Takže jsem to tušila sama, ale paní učitelka mi samozřejmě říkala, že tam ještě musím zlepšit nějaké věci. Že takhle by mě asi na té soutěži nic moc nedali.